Zas jsme doma. Komedianti jsou tady. Evropa přijela. Poslední den kočování, první den normálního života. Tati, já jsem ti přivez familii, víš? My se tady zabydlíme, já se pak za tebou stavím, jo? Soňo, Soni! Odvezu mámu do nemocnice, postarej se o brášku. Jo, pak se pro vás vrátím. Teď uvidíme hájení teritoria v přímém přenosu. Čistkám se, že si do auta vypadní, vole! Co takhle se dát k nám, co? Tvůj tátě Magor stejně časem zhaftnul a s mýma klukama, aby si se rozuměl. Stoj. Ticho. Jo, to asi divočák. Dobrý den. Nazdar, ženský. Tady nespěte. Slavuji. Ty vole, co tady děláš? To jsou moji kuci. Ještě, že nemáme prsa, viď? Holky to fakt nemá jednoduchý. Já dneska končím s pitím, ale panáčka si snad ještě můžeme dát. Když je mon fotao. Teď je chvíle pro kočovný herce. Já tam svoje práva, pustě, nesudí tě! Nedotýkej se mě! Zalitý fol. Život je krásný, ale je smutný. Ale krásný je, to vím.